Krásně. To bylo skačou elegantně. Ty bobíky mu taky No, nekopíruj. Taky řekla sakra hned po mně. Tak tady nějaký. On bude asi 12 penalizací, tam bude čtvrtý. Ale je to krásný klub. Ale tam to úplně... Ne, ale jestli ostatní budou lepší než on, tak může být někde u posledních. Jo, to jo, ale zatím je čtvrtý z těch, co je. Ty čaudíče, ta Počkej, teď bude sucho. On u toho rychle najel. Jo, no a nechci se. On je nějaký unavený. Hází hlavou, to se nelíbí. No tak On je má teď 16. Trestný. ale duch. To bylo krásné. On se u toho trošičku zastavil, ale nevadí, stále krásné. Má nádherný cíl, jak se tak houpe. Jo. V realitě to vypadá mi. Tak on jde na ten... Vodní příklad. On zatím má 0 trestných bodů. Tenhle má zatím 0 trestných bodů. Tak tohle musí být na první. Ale ještě nemá se to tam bylo malé. A teďka ať to nezakřičuješ. Pojď, dělej. A teď Jo. já jsem vám chtěl udělat auto, ale víš, že jsem místo toho auta postavil. Ježiš, ten dělá. Víš, že jsem místo toho auta postavil. Teď je místo toho auta má blbej ten hodně. To bylo moc hezké. Ale má se zvíš do Já jsem věděla, že se tady něco má penalizaci. Ona ho takhle švihlí. No, ona musí o to sám neskočit. On si to Pobídni ho. Ne, ten už to neto. Ten je divný. Má poslední